Trvá ti dlouho udělat návazec nebo nevíš jak na to, tak se pojď podívat, jak to dělám já. Čapnu půl metru 100 kg šňůry a na obou koncích udělám smyčku. Ty udělej 8 uzel, já udělal jednoduchý, aby ses nemusel koukat na to, jak se mi klepou ruce. Zastřihnu oba konce a zatavím. No a teď už můžeme začít rvát lháčky. Já jako koncovej tam navlík tady tu 2 trojháček, vezmu si kus gumy a tu na ně natáhnu. To už doufám, že všichni umíte. Stejným způsobem si na druhý konec šňůry přidám tady tu 4 jednoháček. Odmotám se milimetr mono a oba konce protáhnu vočkem. Pokud máš rovný háček, tak to neprotahuj, ať bys tam měl na hovno úhel. Začnu omotávat, já jich udělal asi 7, ty si jich tam udělej, kolik chceš. Pořádně to dotáhnem, máme krásně dotáhnutý úzel. Zase přetáhnem gumu, zastřihnem, zatavíme, no a návazec se na světě. Teď už jen stačí vyrazit na slunce, tak čus.